Takže ho já si tam u posledního videa ze hry Farming Simulator 19. A ano, asi jste se lekli, že? Ne, není to poslední video, je to jenom clickbait. Ano, dávám na vás clickbait. Ne, je to jenom poslední video roku 2018, takže příští díl už, nebo i další videa budou pouze v roce 2019. Tak, no. Na tohle video mám hodně moc co kecat, takže nebudu otálet, pes tady běhá. Jo, tam mám traktor. Jo, jinak je to klasicky, je to 12. díl, jo, není to nic special. Tak, tady mám traktor, mám ho tady z toho důvodu, že ho potřebuji opravit. No, ještě by trošku jezdil, ale proč jo, když můžem to mít takhle. Tak. Nevím, jestli jsem vám to ukazoval, ale pro koně jsem koupil oves. Teď jsem si přijel závaží, jo, jako hezky. Vůbec jsem ho neviděl. Tak já se ho zapřáhnu. Jinak pro koně jsem koupil oves, protože někdo z vás, už nevím kdo, mi tam psal, že se, a on to nejde zebrat, co? Že se dá hezky koupit krmení pro něj v obchodě normálně, což jako je super, to já jsem třeba netušil, že jo. Tak si to srovnáme. Já tady jsem koupil jeden pytel s ovsem, hnedka jsem ho tam nasypal, jo, můžete vidět. Takže se mu dobilo hnedka zdraví, protože má všechno, co potřebuje. Nebo nevím, jestli to je zdraví, tohle asi jo. A denní jízdy taky máme naběháno, takže teď se o koně starat nemusím. Hodně jste mi psali, že kůň, nebo pro koně mod Horse Helper, myslím, že se to jmenuje. Já o tom vím, ale nechci to, protože proč jo. Jo, proč mít Horse Helper, když to není potřeba, že? Tak. No, jen abyste věděli, proč si zapřehám tady rozmetadlo, tak je to z toho důvodu, že nahoře na tom poli 15, jestli se nepletu, pardon, ano, 15. Tak tam nám to zbývá pohnojit a pak si akorát pohlídat, jestli to, aby to mělo plevel, a máme 100% úrodu. Tak. No. A hnedka mám tady, na to video mám strašně moc, no strašně moc, on se to dá odbít za 5 minut, jo, ale jak se znám, tak o tom budu určitě kecat díl. Mám tady pro vás strašně informací a věcí, co jsem slíbil, jo. Jednu věc udělám, až přejdu dolů, zpátky zase na farmu. A tu první, tu bychom mohli hnedka začít asi, co? Dobře, vydával jsem video o, ne farmingu, ale o Eurotracku, Eurotrack simulátoru. A upřímně si troufám říct, nebo jakoby upřímně mě to zklamalo docela, protože tam bylo v současné době asi 350, 300 něco prostě zhlédnutí, jo. Což se, já jsem asi zhejčkaný farmingem, který mají třeba 1000, 1500, 2000 zhlédnutí, jo. Tak to, čím jsem asi zhejčkaný, ale prostě mě zajímalo, čím to třeba je, že proč jakoby tolik vás nekouká na Eurotracky, přitom to je taky super simulátor, jo. Vy máte prostě asi rádi jenom tu zemědělskou techniku, no jako, nevím. Jo, takže bych byl rád, byste se na to podívali, třeba řekli mi, co si o tom myslíte, o tom, co tam říkám, tam v podstatě říkám o tom, jestli má cenu jakoby začínat znova tu sérii CTSek. Takže pár lidí mi tam samozřejmě psalo, že by chtěli, abych to natáčel, tak těm samozřejmě děkuju. Ale jakoby, víte co, no, jestli to prostě jakoby nevyplatí časově a prostě dělat to pro tady 300 lidí, že jo, nebo jakoby ano. Jo, takový shlédnutí, co bych za to dal tamhle před 2 lety, že jo? Ale jak říkám, asi jsem zajíčkaný prostě těma shlédnutíma na farmingu, no. Nevím, jak to jinak jakoby si vysvětlit. Každopádně zkusím ještě jednou, uvidím, jak se k tomu budete stavit a podle toho se zařídím. Tak.
Jo, takže... Takže to. No, já doufám, že slyšíte dobře hru. Já ji mám docela stlumenou u sebe, tak. No, druhá věc je ta, že jsem vybral jména pro zvířata, pro koně a pro psa. Kůň se dá přejmenovat rovnou tam v té jeho stáji, kdežto pes ne, psa si to budu muset pamatovat, no, no nevadí. Tak, vybral jsem, myslím, že to bylo u 10. nebo u 9. dílu, teď si nejsem jistý. Jste mi tam ty jména hodně psali, takže jsem z toho něco vybral. Vybral jsem jméno pro psa a jméno pro koně tam bylo podobné a já jsem ho akorát upravil, jo, takže řeknu, mám tady napsaný i ty lidi, kteří to psali, takže se nemusíte bát. Jo, vybral jsem to prostě jenom to, co se líbilo mně. A jméno, je to spíš taková jako prostě ze srandy, jo, neberte to nějak vážně, prostě jsem vybral, co se mi líbilo, co mi v ten okamžik přišlo vtipný pro toho, ne, pro to zvíře a tak jsem to vybral. Tak. Jsme zpátky na farmě, pohnojený to teda nahoře je, no a teď už zbývá vlastně jenom tady pokosit to pole. Takže já to jdu poklidit tady. Tak, zase couvací schopnosti, jasně. Tak, dobrý. Já jdu odložit tady závaží, protože nepotřebuju. Na odvoz, samozřejmě. Mrzknu ho sem, ať nepřekáží. No a jdeme na ty zvířátka. Tak. Takže začneme asi s koněm. Koníku, pojď sem. Tak, jak se to přejmenovalo, jde to tady nebo musím u něj? No, teď je to Molly. Jasně, klasický zvýmnutí, nesmí chybět. Tak. Dá tady přejmenovat a místo Molly, tak se kůň uděláme, Molly je samozřejmě kobyla asi, že jo. Tak z kobyly najednou uděláme koně lusknutím prstu a bude to kůň Eddie. Jo, Eddie, mě se to docela líbilo. Nevypadá to špatně a hlavně vždycky se řekne Eddie, tak se mi vybaví ta scéna z novýho Venoma, nebo respektive z Venoma, jak tam Venom promlouvá na Toma Hardyho a říkám, no úplně Eddie tím hlubokým hlasem, já to jdu na podobě, já nemám hluboký hlas. Takže to se mi strašně líbilo. Nevím, jestli se to píše takhle, akorát pak se to až tak přejmenovat znova. Tak škoda, že mu to nepřidá třeba na tom, na penězích. Tak, takže koně bysme měli. Tak, jdeme ještě na psa. Pro psa je to takový už víc legrační jméno, nebo legrační, on to není legrační, ale jakoby není to úplně typický jméno pro psa, že jo? Nebo aspoň jsem ho teda v životě neslyšel. Tak, kde ho máme? Pojď sem, staneš nažrat. Pojď. No a tady si to asi přejmenovat nedá nijak. Ne. Takže prostě jméno pro našeho psa bude Ivan. Jo, Ivan. Takže já jsem ho chtěl pohladit, ono to... Ne, tady si to nějak bije ty triggery, jo, tady je Rko pohladí, tady jdu přiblíž, tak je tam Rko i krmení. No. Jméno Ivan jsem vybral od člověka, co mi psal komentář. Ragnar Isahim, nebo Lsahim, nevím, jestli to je malý L nebo velký I. Takže jako super, nevím, jestli třeba dotyčný má taky psa pojmenovanýho Ivan, ale no, dejme tomu, takže to je jeden. A jméno pro koně bylo z komentáře od uživatele s jménem Žerarovo doupě s paštikou.
To je jako fakt zajímavý nick jako no. A nebyl tam Eddie, ale byl tam Freddy, jo. Psal tam prostě jméno pro koně, nebo myslím, že to bylo i pro psa, nevím, prostě se mi to líbilo, tak jsem to vybral a je to z toho. Byl tam Freddy a já jsem si to upravil na Eddie, protože to prostě pro mě se, mně se líbí víc Eddie než Freddy. Tak. No, takže to by byly dvě věci hotové. A já jdu na tu třetí. A u tý se taky bude hodně povídat, tak. No, protože, jelikož rok 2018 je u konce, tak samozřejmě mi za ten rok přibylo strašně moc odběratelů, konkrétně vím kolik, mám to tady poznamenaný, plus samozřejmě zhlédnutí, plus samozřejmě všechny možné statistiky, co mi YouTube povolil, nebo co mi YouTube řekl, tak jsou... Taky tady mám vypsaný a jdem se na ně podívat. Jo, chtěl jsem to aspoň takhle zmínit jako takovej, hodně to lidi teďka dělá jako YouTube Rewind svýho kanálu, což mi přijde jako blbost prostě. Proč takhle dělat YouTube Rewind svýho kanálu, že jo? Ale OK, řekl jsem si, že nebudu dělat, nebo že to nepojmenuji YouTube Rewind svýho kanálu, že prostě řeknu jenom to, co jste mi pomohli dosáhnout během roku 2018. Takže celkový počet zhlédnutí za rok 2018, co by přibyl, je 194 201 plus minus, jo, měřil jsem to někdy, nebo zjišťoval jsem to někdy, ty data 26 bylo, 26. tak nějak. Jo, takže jakoby se to samozřejmě může ještě měnit, ty čísla a tak všechno. Že berte to k datu 26, myslím, 25 bylo, 26 spíš. Takže jako skoro 200 000 zhlédnutí na mých tady už nořených videích, což je super, jako to je... Jo, pro velký kanály třeba to je jedno video, jo, možná ani ne, to je prostě mají na videu víc. Jo, takže jakoby, ale pro mě to je super, jo. Doba sledování za rok 2018, co jste prostě, jak dlouho jste sledovali ty videa, tak je to 829 000 18 minut, což je přepočtu 1 rok a 210 dní, to je 1 rok a 3 čtvrtě roku. Ne, počkáte, to, dejme tomu tak 2 třetiny, rok a 2 třetiny. No, což je tyjo strašně moc, jako přitom když si vemu své videa, které nejsou prostě populární, jakoby hodně a mám jich docela málo, což je hnedka v dalším bodu, tak jako jeden rok a 210 dní, co to je mazec prostě, jako to, představte si prostě rok a 200 skoro, víc jak roka půl čumět na prostě videa v kuse, jo, jako, to je mazec. No, další bod teda je ten, že mám celkem 54 videí za rok 2018. Což je jakoby v průměru jedno video týdně, protože máme 52 týdnů, že jo. To zase na druhou stranu, jako tady u tohohle musím říct, že to je málo, prostě jedno video týdně, to je docela málo, jako. Takže, nevím, prostě, budu se za ně zlepšovat určitě, můžete si všimnout, že teď jak vyšší 19, tak se snažím házet častějc, takže, jakoby, bych chtěl prostě se překonat příštím roce, udělat třeba 60, který prostě víc, jo, jakoby. No, uvidím, jak se mi to bude dařit, no a jako 54 to není moc, jako upřímně to není moc. Říkám, vychází to zhruba jedno na týden, jo. Což je v pohodě docela, ale jakoby na ten YouTube to prostě nestačí, no. Tak. No, mezi tím se tady plkám, tak tady sklízím a jde to docela dobře, tomu jsem ještě s tím plkáním neskončil. Jdeme dál. První video,
co jsem vydal v roce 2018, bylo z Farming Simulatoru 17. Byl to díl 52. Konkrétně byl vydaný 3.1.2018. Což je v pohodě, jo? Jsem čekal, že jak se znám, tak tam bude o někdy 10.1. nebo prostě o 10 dní díl. Ale ne, bylo to 3.1., což je v pohodě. Jo, takže jako celá pohodka. Tak, poslední video bude logicky tohle video, jo. Letos, nebo v tomhle roce už se nechystám vydat další video. Ani silvestrovský speciál, nic takovýho, berte jakoby potaz, že to on to bude takový jakoby speciál, že tady si oslavíme úspěšný rok 2018, takže jakoby nebudu nic vymýšlet, nic se nic vymýšlet nechce, takže tak. Takže poslední video roku 2018 je toto. No, dále se dostáváme k další kategorii, a to je jakoby sledovanost videí, nebo jako, no, už jsem už v podstatě říkal, ale takhle, nejsledovanější video z roku 2018 je opět Farming Simulator, díl 55. Byly to siláže, protože nevím proč, ale siláže vás strašně lákají. Jo, nenapsal jsem si teda, kolik to mělo zhlédnutí, ale bylo vydaný 2.2., takže v únoru, 2. února. A hnedka za nima jsou díly 53, 54. Jo, jako druhý a třetí nejsledovanější. Což je teda mazec, jako takhle tři díly jako docela úspěšný po sobě, to je super, to vám za to moc děkuju. Sice už je to pomalý rok, ale víte co. No, a když na druhé straně, proti tomu, video s nejmenší počtem shlédnutí za rok 2018 je z War Thunderu, a to video se jmenuje War Thunder bitva o město, což má asi 195, 200 zhlédnutí, tak nějak, co si pamatuju, takže jakoby žádnej úspěch. Opět zase, jak jsem říkal s tím Eurotrackem, asi prostě to je strašně kontroverzní oproti jiným hrám, než je Farming Simulator, no. Jo, prostě, ano, děkuji těm, co se na to podívají, na ty ostatní videa, než jsou farmingy. Ale prostě já už v podstatě s jistotou můžu říct, že kdybych chtěl natáčet další sérii z nějaký jiný hry, třeba teď mě napadlo, to jsem si kupoval ve vánočních slevách na Steam, tak bylo Darksiders, tak kdybych chtěl třeba natáčet Darksiders, tak prostě já už vím, že to nebude mít takovou sledovanost jako farmingy, že jo, takže se na to rovnou vykašlu. Což je upřímně docela škoda, chtěl bych natáčet i radší hry, ale jakoby když to nemá jakoby cenu a odezvy, tak jako proč to dělat, že jo. Tak. Dobře, máme teda pole sklizený a teďka už nevím, co dělat za práci dál. A ještě zdaleka jsem mohl složit ten přiháněč, co? Co už? Teďka už vlastně nevím, co budu asi dělat. A asi něco vymyslím. Tak. To máme teda hotový. Tady jenom otočím. No a jdeme na další kapitolu, nebo na další jakoby část. Koukal jsem na statistiky, z čeho mě nejvíc sledujete, z jaké platformy. A to mě docela překvapilo, což jsem fakt nečekal. A nejvíc lidí se kouká z mobilu nebo z tabletu, mobilomeno tablet. Takže jakoby androidová zařízení, jo, nebo prostě mobilní zařízení. Pardon. Takže mobilní zařízení, což mě docela překvapilo. Jakoby to třeba nechápu, proč nebo kdo kouká na tabletu nebo na mobil. Tablet ještě chápu, to je docela velký. Jo, sám mám tablet a koukám si většinou teda na seriály, co si stáhnu. A nebo co nebo na streamy, jo, co jsou online, prostě na Twitchi a takhle. To chápu, tablet. Ale z mobilu, kde mám, já třeba u sobě mám rád malý mobily, takže mám 5-palcový mobil jenom. Samozřejmě jsou ještě menší, ale zase, jo, no. Jo, mám prostě rád menší mobil, který padne do ruky, takže já mám u sobě 5-palcový mobil. A na tom, jako koukat na video, to asi si fakt nedovedu představit, protože
Jako když mám doma monitor jak prase velký, tak proč? Proč se kouká na mobilu, no? No. Co pak tady máme? Pole 13, sklizeň. Co je pole 13? Pole 13 je řepka. Tak to bychom mohli vzít. Já si to určitě dodělám za kamerou, ale tohle bychom mohli vzít. A to vemu. Dodělám si to za kamerou, protože za to je docela dost peněz, plus ta řepka, co nám ještě zbyde potom, tak ta bude ceněná. Takže tohle si to vemem. Dlouho jsme tu nedělali žádnou misi a konečně se projedeme s novým Fendem, koukám na to, tyjo. Zjistil jsem, že asi tady ten kombajn se mi s ním jezdí nejlíp. Protože prostě... Nevím proč. Mám ho, na druhém saveku ho mám. Akorát 9Tčko, jo, ideál 9T. Taky od Fenda, no to je v podstatě jedno, od čeho to je, tam jsou myslím dvě značky, tři nebo tři. A prostě s tímhle kombajnem se mi jezdí fakt nejlíp, to je jako mazec kombajn. Tak. Velký bunker, silný motor, 10metrová lišta, to je úplně v pohodě, to stačí, jo, takže jako to je mazec prostě. No. Tak, je to tam dobře, jo, je to tam dobře. Tak, máme to naložený. Dá se zvednout ten... Nedá se zvednout ten... Jo, ale on se zasune. Ten drtič, pěkně, pěkně. Tak. Cvaknem a jdem na pole. No. Jo, takže jakoby... Nevím, no, já osobně teda radši koukám na počítači, že to mám prostě velký monitor. Nebo rozhodně větší než na mobilu nebo na tabletu. Ale jako ještě OK, ten tablet chápu, no teď jsem to tam asi otrhal, dobrý. Lišta zničená. No. Jo, takže to mě docela překvapilo, že prostě hodně lidí čumí z mobilu nebo z tabletu. To je jako fakt zajímavé. A teďkom se dostávám k hodně zajímavý části nebo statistice. Což je poměr lajků ku dislajků. A opět zase ty čísla, nebo respektive to jedno číslo mě docela překvapilo a to ty lajky. Jako. Protože když se kouknu, tak je to 6180 lajků. Což je jako v průměru, jen tak z hlavy, co rychle spočtu, což asi nebude přesný, mám 54 videí. Takže je to víc jak 100 lajků na video, že jo? Protože 100x 54 je 5400. Což je furt nějaký ten rozdíl 5400, což je 600 do 600, 780, počítám dobře. Když hodíte do kalkulačky 6180 minus 5400, tak by to mělo být 780. 780 děleno 54 plus 100. A vyjde vám počet, průměrný počet na jedno video za jakoby lajků na jedno video za ten rok. Jo, dobře, asi jsem vás zmátl z matiky, já sám ji neumím. Ale dobře, tak. A dislikeů je 126, což je v průměru 2, jo, 2x 54 je 108 a nějaký drobný zase zbylou, už se nechce počítat, ani vás tím nebudu zatěžovat, ani otrava. Takže zhruba průměrně 2 dislikey na video, což je v pohodě, to se dá. Jenom furt, jak jsem říkával už kdysi dávno, když už dá někdo dislike, tak proč nenapíše důvod proč, jo. Buď se mu prostě nelíbí video, nebo něco prostě se mu nelíbí, nebo hra se mu nelíbí, OK, tak to prostě napíšu. A ne, prostě dát dislike a zavřít to, jo. To prostě není řešení. No pak druhá možnost je ta, že je někdo zoufalej chudák a dělá to na schvále, jo, tak nevím, no. Takže tak. No. Dostávám se dál, ještě nekončím, mám tady tři poslední položky. Nebo jakoby ty dvě by se daly spojit dohromady, no, takže dobře, dvě. Ženy versus muži, jakoby profily,
tak je tady 3,3% žen mě sleduje a 97% 97% mužů. Procentově to nevychází, že jo? 33 a 97 je 100,3. Jo, takže prostě dejme jenom 3% žen a 97% mužů. Což jsem tak nějak očekával, ale prostě pár holek se tady nachází. Tak a poslední věc je poměr Čechů a Slováků. Češi jsou tady v poměru 87% Čechů a 13% Slováků. Jo, z toho celkového počtu, co mě odebírá lidí. Plus mimo jiné jsou tam ještě Němci, Chorvati, Francouzi a Italové. A to je většinou tak po číslicích 1, 2, 3, 5, prostě strašně málo. Jo, takže to je fakt mazec. Když si pomyslím na to, že mě sledují třeba tamhle Chorvati, nebo Francouzi, nebo Itali, nebo co tam všechno bylo, tak to je mazec jako. Tak jo, to by bylo asi všechno z těch statistik. Takže už nevím, co jakoby dál říct a video už má taky 26 minut, takže jsem to chtěl akorát odříkat. Já si tady za kameru dělám tohle pole, je to řepka, takže z toho bude dost peněz. No a doufám, že si užíváte zbytek prázdnin, ti, co chodíte do školy, ti, co chodíte do práce, doufám, že máte dovolenou. Pokud ne, tak ať vám to v práci rychle uteče. A hlavně si pořádně odpočiňte ještě přes nový rok, neožerte se. Ať to pak na nový rok nevypadá strašně po ulicích, že bude všude nablito a tak dále. Hlavně ví, ať jste v pořádku, dávajte pozor na ty rachejtle a tak dále. Nechci tady nikoho vychovávat, ale prostě dávajte na sebe bacha. Takže jo, to bude pro tohle video všechno, pro tenhle rok všechno, ježišmarja rok. Takže v příštím roce, za rok, se s vámi loučím a zatím čus.